že se díváte na moje video. Dnes vám budu dělat velice speciální recept. Letní recept. A je to kalamár. Kalamár je to velice oblíbený kolem Středozemní moře. Všechny státy to tam dělají. Typicky to vavolejou a potom to smažejí. A já jsem měl štěstí, protože náš kameratým, oni byli na Chorvatsku na dovolenou a my přivezli sebou kalamáry, česky se to jmenuje oliheň, anglicky squid, a my to přivezli na led z Chorvatska, jaký to vydrželo. Je to velice čerstvý, možná to dokonce i oni chytili v moři. A dneska já vám v tím videu ukážu, jak se čistí ta oliheň, jak to nakrájíme, a co je velice důležitý, vám ukážu a prozradím nejlepší obalení, co může být na to. To obalení není moc tlustý, jo, je tenký a hlavně chřupavý nakonec, jo. Párkrát přijdete někam a oni prodávají například ten obal a on je 90% těsto a trochu kalamáry a já to opravdu nemám moc rád, já chci jíst ten kalamár. To vám dneska udělám a k tomu vám udělám dvě bombastický omáčky. Hejte, já se na to strašně těším, poté jdem na to. Jako ingredience budeme potřebovat samozřejmě ty squid a já vám tady ukážu, jak vypadají. To jsou takhle velice roztomilí. Je tady hlavní to tělo, tady máme ty ploutve, jestli takhle vidíte, mají dvě ploutve. A tady je ta hlava a tady jsou ty chobotnice. Vidíte ty chobotnice? Tady jsou malinký chobotnice, tady má oči a v půli tam má takový ty zuby, jo? A to všechno my vyčistíme a připravíme. To znamená, budeme potřebovat tohle. Tohle se dá jednoduše koupit v Česku. Ty obchody, co se specializují na rybí věci, tohle prodávají. Přesně takhle, jak to vidíte tady. A teď to budeme obalovat. A to je velice důležité, to obalování. Jo? To znamená, na to já budu potřebovat hladká mouka, kypřicí prášek, tohle je česnekový granula, to se taky už kupuje, paprika, můžete sladkou, můžete pálivou, můžete to namixovat. Důležitý je, protože to je barva hezká potom a chuť to přidá. A sůl. To znamená, to je ta první obalování. Potom máme tady mlíko a vejce, budeme to obalovat. A poslední věc, čím to budeme obalovat, bude to strouhanka. Ale, to už jsem vám víckrát řekl o tom, že je takový zázračný strouhanka, která přišla z Asie a jmenuje se to panko. A to se takhle kupuje, tohle je takový sáček, kilovka a opravdu nevím, jak se to dělá, ale vždycky cokoliv tím obalíte, tak to chřupe 10x líp než normálná strouhanka. To znamená, to vám doporučuju. A na ty naše dvě omáčky budeme potřebovat. První ta omáčka se jmenuje česneková omáčka a na to budeme potřebovat česnek. Tady mám půl na půl majonéza a bílej jogurt, trochu sůl a pepř, kečup, trochu sriracha. To se takhle kupuje, je to trochu pálivý, ale nebojte se, nebude to moc cítit. Worcester sauce a trochu šťáva od citronu nebo limetka. A druhá omáčka, která já mám rád s těma kalamáry, se jmenuje cocktail sauce. A na to budeme potřebovat ketchup, trochu Worcester sauce, trošičku tabasco, to přidá jenom takový kick do toho. Tady mám křen, jo, domácí křen. To nastrouháte, dáte k tomu trochu ocet a máte domácí křen. Tady koňak, trošičku koňak, to přidá taky k tomu dobrou chuť. A citron a nebo limetka. A to je všechno. Já vám tady ukážu, jak se čistějí tyhle squids, jo? Tady. Jak jsem vám řekl, tady je to tělo, tady jsou ty ploutve takhle a tady je ta hlava. A začneme tím, že já vezmu tu hlavu takhle, chytnu za to a budu jako to trhat z toho těla vevnitř, jo? Takhle ono lehce se to utrhne a je to. Tady, kde máme ty oči, to znamená, podívejte se, to je ten tělo vevnitř a tady jsou ty chobotnice takový, jo, ty choboty. A tady má ty oči a my hned pod očima uřízneme to
A tohle už se vyhazuje. Tam dokonce je to černý, to je ten ingos. Oni takhle pustí ingos, když se jí utec od nějakej nepřátel. A tady, kde jsou ty chobotnice, tak tady je takovej, ty kos, jak to jí, to znamená, to je taková koule tady, a takhle se to jenom z toho utrhne. Jo, tam jsou ty zuby. A tady máte takový dvě choboty delší, všeobecně se to takhle uřízne, aby to bylo stejná dílka jako ty ostatní. A tady je, co můžeme jíst z toho, to je tato část. A jedinou věc, co ještě udělám, já vezmu takhle prstama a chytnu ta kůže a takhle budu se snažit to utrhnout. Ono to jde lehce, jo, tak jestli trochu zůstane nějaká kůže, vůbec nevadí, jo, ale že to je víc bílý taky, ta barva je hezčí. Tak. Tady už to stačí, dívejte se. A teď tohle buď můžete jako jeden kus nechat, anebo já preferuju to udělat na dvě půlky, tak to říznu takhle na dvě půlky a potom je obalíme a osmažíme. A to tělo tady je to jednoduché, nejdřív ty ploutve, já je uříznu. Tak. A to tělo vevnitř je, ono je to ta kostra toho, ale vypadá to jako bílej plastik. Dívejte se. A ono je to po celý těle, jo? To znamená, tohle to se vyhazuje. A vevnitř taky vytáhneme ten kus. On se to rozbilo, zlomilo, tak vytáhneme to taky. Tak, jo? Klidně pomůže, jestli máte trochu vodu tady, abyste to trochu vyčistili. A to takhle dám. A teď zase tu kůži chceme z toho vyndat. Velice jednoduchý. Zase prstama to takhle chytnete. Tady to jde líp, jo? Protože je to větší plocha. Dívejte se, jak to jde lehce. A teď tato část toho těla, tady, kde uděláme ty kroužky, to znamená cca půl centimetru, nedělat je moc tlustý, já si myslím, že stačí jenom půl centimetru. Tak. A tady jsou přesně takhle, jak to servírují jako předkrm, to jsou tyhle kalamáry, které obalejí a osmažejí, jo? Takovýhle kruhy. A to dám sem. A tady zase u ty ploutve uděláme ta stejná věc, tady je ta kůže a tady ji takhle chytneme a stáhneme to, jo. Možná vám zůstane trochu ta kůže, říkám, není to vůbec problém, akorát je to takhle. Hezčí.
Já začnu nejdřív s těma omáčkama, protože to je velice jednoduchý. Hejte, česnek jsem rozdrtil tady se solí a teď to všechno zamíchám v jedný misce a máme hotový sás. Koktejl omáčka, taky velice jednoduchý. Já zamíchám tyhle ingredience a je to. Teď já začnu to obalovat. To znamená, nejdřív tady mám ty ingredience, ty suchý ingredience. Já je zamíchám. Jak to mám zamíchaný, tak já to dám do sáček, jakýkoliv sáček. A pak přidám na to ty kalamáry, jo? V sáčku se to dělá lehce, protože jak je to zavřený, tak můžeme takhle to míchat a opravdu obalí se ten kalamár ze všech stran, jo? To znamená, jakýkoliv igelit bude fungovat. Tady kalamáry jsem jenom umyl, nechal, aby odkapalo, aby tam nebyla moc voda. A teď já tohle vezmu a dám to do ten sáček. A to zavřu, ale hlavně, abyste to drželi na konec. A teď to budeme takhle. A teď ty obalený kalamáry, jo, dám sem do nějaký misky. Teď ten druhý krok v tím obalování. Tady mám ty vejce, tady mám mlíko, já to přidám na to. Zamíchám. A přidám na to teď zbytek té mouky, co jsme tady s tím míchali, jo? Tady to na to přidám. Nic se nevyhazuje, jo? Všechno použijeme. A teď je basically ten poslední proces a já vám to ukážu. To znamená, tady mám ty obalení kalamáry s moukou. To vezmeme a dáme do téhle směs vejce, mlíko a mouka. Na to je dobrý používat dvě vidličky, jo, aby jsme se neumazali. Pak to vyndáme a dáme tady do panko. Obalíme v panko a mezi tím tady mám olej, který nahřejeme na 170 stupňů, jo, cca. A na to já používám teploměr, anebo jestli nemáte teploměr, vezmete dřevěnou špejli a dáte do toho oleje a kolem té špejli se začne dělat bublinky. A to znamená, že už ten olej je připravený na to smažení. Jaký olej použít? Olej, který je na smažení. To znamená, má vysokou teplotu pálení. Buď slunečnicový, nebo to uvidíte na ten obal, ale já používám slunečnicový. A poslední věc, tady mám misku, kde do toho jsem dal papírovou útěrku a až to budeme vyndavat, tak dáme to na ten papír, jenom aby trochu to vsáklo a pak to dám na mřížku, aby to zůstalo chřupavé. Tady ještě vám řeknu jednu věc, že budeme to smažit cca minuta, jo? To jde velice rychle, tam nic není, jo? To jde rychle, znamená jedna minuta a ven. Hlavně podle barvy, aby to bylo taková ta oranžová hezká barva.
co já doporučuji, že mezi tím, co se ten olej ohřívá, abyste připravili všechno na to smažení, jo? Znamená, tady podívejte se, já jsem stihnul udělat všechno a potom ten proces je rychlej, protože vezme to cca tu minutu. A teď já jenom tady změřím tu teplotu. Mi to vyšlo na 175, to je OK. A tady teď zkusím se špejlí, abyste to viděli. Tak, tady jsem vám taky ukázal ta špejle, jak jsou bublinky kolem té dřevěné špejle, tak to znamená, že už jsme takhle připravení. No a teď budeme to dávat do ten olej. A já to dávám po jeden nebo dva, to znamená, tohle je perfekt takhle. Já vždycky dávám tolik kalamáry, aby když půjdou nahoru, aby bylo to jako ta jedna vrstva, jo? To znamená, nesmíme dát toho hodně, že i ten olej potom půjde, jeho teplota moc dolů. To znamená, já tady v mým hrnci dávám takových 15-16 kusů. Taky vám dám takovej tip, když děláme víc várky, takhle smažíme, tak když vyndáme jednu várku, musíme zase počkat možná 2 minuty, až ta teplota toho oleje se vrátí na těch 170. Nezapomeňte, budeme smažit, když teplota toho oleje je 170 stupňů. Taky to musí být hodně zlatý, aby to bylo chrupavý. Podívejte se! Není tohle krásný? Podívejte se, to je úplně úžasný. Hejte, tohle kdyby mi servírovali v nějaký restaurace, tak já bych už věděl, že jsem někde v 7. nebi. Tohle je super recept, opravdu. Vůbec nesmíte se bát, že má to vůně rybina. Není to tak, jo? Kalamáry jsou super, je to, můžete to jíst jako předkrm nebo i jako hlavní jídlo. Velice důležitý k tomu mít ty omáčky. A nezapomeňte vždycky smažit, aby teplota byla toho oleje 170 stupňů a smaží se to 2 minuty. Jo, 2 minuty a víc ne, protože ono to dostane tu oranžovou barvu. Ale musíte hlídat teplota toho oleje. Hele, je léto, tohle vám silně doporučuju. Můžete tohle koupit v Česku samozřejmě a to připravit, jak jsem vám to ukázal, to znamená, bude to taky čerstvý. A já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na moje video a já vás zase uvidím příště s novým videem. Už jsme u toho, já to teď musím ochutnat. Helejte, chřupe to krásně, to budete slyšet. To znamená, já vezmu teď takovej ten kruh, bez omáčky, jo? Teď to je jenom takhle ochutnám, protože na to se strašně těším. A poslechejte, jak to chřupe. Taková lahůdka, opravdu. Dívejte se, ten recept je opravdu úžasný, protože když se podíváte na to, dívejte se ten kalamari a jak máte to těsto jenom kolem toho, jo? Není to ten těsto, kde oni vám to zabalejí a jíte jako bochní chleba s tím, jo? Ne, je to krásně zabalený, chřupavý, krásně chřupavý. A samozřejmě, když uděláte vaše čerstvý kalamari, tak to je úplně jiná chuť. Tohle je úplně delikatesa, opravdu to je úplně delikatesa. Já teď ochutnám to s tím česnekovou omáčkou. Jak to chřupe. Ten kalamari. Je tak jemný, víte, kousnete toho a on je úplně jemný, to je velice důležitý, jo. Proto musíme vždycky smažit na 170 stupňů, protože víc než 2 minuty se to nemá smažit. Potom ten kalamari je tuhý, jo, to má 2 minuty a proto je to takhle úplně úžasné. Já ještě ochutnám jeden a
vůbec se nebojte těch choboty. Jo? Teď vezmu ne to kruh, ale ty choboty tady, vidíte to? Já to takhle otevřu, abyste to viděli. Tady já to namočím do ten cocktail sauce. Jo? Dívejte se, tady mám trochu ten cocktail sauce. Taková lahůd.